Strana 55, cvičení 4, přečteme si zadání. Zapište římskými číslicemi. Tak, jdeme na to. Dvojka, to jsou dvě čárky. Deset, to je značka, to je x. Trojka, tři čárky. Čtyřka, pozor, to je jedna před pěti. Čtrnáct, to je deset. A jedna před pěti.

to je to Včko. No, tak to jsem ukázal první tři části A, B, C a teďka tu ten zbytek si zkuste sami. Tak přerušte video a pište. Tak zkusili poctivě. Tak já si zkontroluji to svoje. Tady jsem se zasekal u té sedmnáctky, mám to dobře. No a vy, osmička, osm a tři, osmnáctka, deset, 15 a 3, 18. 12, 10 a 2, 11, 10 a 1, 22 desítky, 13, 10 a 1, 2, 3, 15, tak to jsou dvě značky, 10 a 5, 16, 10, 5, 1, 1 je jedna čárka. Tak, čísla od 1 do 20. Já si myslím, že už zvládáte zapisování římskými číslicemi.